на всех фронтах. Ты видишь путь, идешь навстречу ветру, и не свернуть рискованно. Но ты в себе уверен и будешь себе верен. А я очарована, околдована, не могу забыть тебя. Да кто же он? А ты? Ты Путин, да ты же Путин. Я быть с тобой хочу, тебе я вслед кричу. Мой Путин, мой милый Путин, возьми меня с собой, хочу я быть с тобой. Ты Путин, да ты же Путин. Я быть с тобой хочу, тебе я вслед кричу. Мой Путин, мой милый Путин, возьми меня. Российский научно-исследовательский институт экспериментальной физики, удостаивается ордена Русской Православной Церкви преподобного Ради Ивановича. Это, я бы смело сказал, великий русский ученый. Он возглавляет ядерный центр, тот самый, который был создан Курчатова. Если бы не работа Курчатова, Ради Ивановича, их коллег, собратьев, то трудно сказать, существовала ли бы наша страна. Они создали оружие под покровом преподобного Серафима Саровского, потому что No, tak dneska se asi na tu kašičku jak vyseru. A půjdeme rovnou k věci. Máme tady svíčku, máme červenou hodinku, protože až ono to, co přijde, přijde, tak svíčky budou důležitý. Jak si možná nedosvětíte. Takže Rusko potřebuje rozložit západ. Ten pomyslný západ, to znamená ty státy, co jsou proti Rusku. Co jsou státy NATO a Japonsko, Jižní Korea. Prostě všechny, kdo dodává Ukrajině zbraně. Nebo peníze, nebo munici, nebo cokoliv jiného. Co se týče oblasti rozložení NATO, tak se čeká na volby, především v Americe, ale taky trošku u nás. Protože je to taky důležitý, jaká vláda u nás bude, v České republice. Ale daleko důležitější je, jaká vláda bude v Americe. Protože, jak to zatím slibně pro Rusko vypadá, by se tam mohl usadit zase v Bílém domě Trump. A trumpeta je dostatečně blbá, protože Rusko si pěstovalo. Jo, takže trumpeta je všeho schopná, protože si myslí, že on ví všechno nejlíp. Trumpeta v podstatě jako není řízená Ruskem, ale trumpeta je pěstovaná Ruskem. Ten její egocentrismus a ten egoismus té trumpety. Jo, ta namyšlenost a to, že si myslí, že všechno ví nejlíp. To vidím, že se pěstovali. A co si vypěstovali, tak to možná zase usadíte do blího domu. A pokud vyplní to, co říká a opustí na to, jako zakládající člen, tak to bude zajímavý. Podle mě neopustí na to. Protože by to pro ně nebylo výhodné. No, nakonec zjistí, že to není výhodné. Ale už půjde do té pozice sem na Evropu. Takže když Evropa bude v konfliktu, tak Amerika, pokud bude v čele Trump, tak zase bude dodávat zbraně za peníze nebo za dluhy, jako to dělala za druhý světový. Jo, s tím Trump trošku počítá. Jo, v podstatě Trumpovi jde o to, že nepůjde do války s Ruskem, ale ať si to vyřídí Evropa sama, ale bude dodávat veselé Evropě zbraně a bohatnou.
tak si ho představuje, že Amerika půjde nahoru. Jo, a Evropa snese. Takže od toho z toho jde Putinovi, od toho z toho jde Rusku. Pak samozřejmě potřebuje rozložit tu Evropu a to rozloží úplně snadno. Putin chce východní blok. Jo, a jsme zase u toho, že Putin potřebuje Evropu rozdělit na tu východní a na tu západní. Tak, aby si to lidi v těch hlavách uvědomovali a uvědomovali si to i ty lídři těch zemí. A až bude nejhůř, tak aby ta západní Evropa to nechala na tu východní, zvaně se na ně vysrala, neaktivovala žádný článek a doufali, že se Putin zastaví na těch hranicích původního Sovětského svazu, že pohltí zpátky ty země a že dá klid, protože vlastně to chce, že to je jeho plán. Když mu ten plán vyjde, tak v podstatě západ bude dál žít, fungovat, bude to jako za železný opony. Jo, proč by západ zasahoval ve východním bloku? Jiný atomovek má až u sebe na západě. Od Belgie po Itálii. Tady u nás nejsou žádný. Tady u nás nemají Američané ani ten blbý radar, který vede. A o to jde. Navodit nám pocit, že jsme rozdělení, že východní Evropa a západní Evropa jsou prostě někdo jiný a východní Evropa je na to sama. A to už zase přecházíme volně v další bojové linii a to je právě ta dezinformační válka a rozložení morálky v týlu nepřítele. Takže Rusku se velice daří. Týlu nepřítele to rozkládá úplně úžasně. Má tady po celé Evropě spoustu dezinformátorů, má je od těch nejnižších z ulice až po tu ve vládě. V podstatě komunisty má i v Europarlamentu. A všichni veselé mění náladu v týlu Ukrajiny. Jo, a začíná tady být čím dál tím vyšší procento lidí, kteří prostě už nechtějí tu válku a kteří začínají se obracet proti těm Ukrajincům, kteří ze začátku byli s nima. Jo, prostě horší se nálada ve společnosti. K tomu tady mají svoji základnu. Jo, když bych teď se měl zaměřit na Českou republiku, tak tady mají svoji základnu. Mají tady svoji základnu v politice, mají tady svoji základnu mezi lidma. Teď tyhle ty jejich základny politický začínají lovit i další lidi. Jo, prostě farmáři nespokojení, nechápu, co si je fůj nelíbí, myslím, že v celé Evropě ty farmáři mají jako dotací, jo, ale jim se fůj něco nelíbí, oni se prostě naučili žít dotací, no to je blbě, jo, to je blbý systém, ano, ten systém by se měl nastavit trošku jinak, aby se ty farmáři začali snažit, aby jenom neřvali, že chtějí vyšší dotace, vole. To je celý, vole, fůj jenom hovna, ty vole, jenže nejhorší je, že prostě oni na to vzájemně slušej, jo? Jak ty ruský zmrdi z vlády, tak prostě ty farmáři slyší na ty ruský zmrdy. Jo, prostě když jim to nedá ta jistá vláda, tak prostě slyší na slib někoho jiného. A tím se zase mění ta nálada. A zase se rozkládá ta Evropská unie zevnitř. Rusko ji rozežírá jak vir to tady rozežírá. A my to tady jenom slepě sledujeme místo toho, aby se začalo něco dělat. Aby se jasně tady stanovilo, co je ruská propaganda, co ne, aby se to zakázalo. Je jedno, že tady vole bude vole nějaká cenzura, vole. Cenzura, vole, ruský propagandy, cenzura lži. No prosím, ty vole, klidně, vole, říkejte tomu cenzura, mě je to uprdele, ty vole. Takže tím se nás krásně to Rusko rozkládá zemíc. A my jenom přihlížíme. Je pár z nás, co proti tomu bojujou, ale jak proti tomu máme bojovat, když vláda nezakročí, když stát nezakročí? Dezinformátoři a propaganda mají volné ruce. Co dál? Dál nás potřebuje vyčerpat. Pak potřebuje, aby jsme se vydali z munice, aby jsme se vydali z techniky, ze zbraní, ze všech zásob, co máme ideálně. Jo, takže proto se jde teď na Ukrajině opotřebovací válka. Rusko najelo na válečnou ekonomiku a vyrábí. Ten rok má vyrobit strašně moc tanků, ale 1000, 2000, vole. To snad víc než rok, kolik ztratil na Ukrajině za ty dva roky. A to jenom tanků. My máme dělá, munice i další. Na Ukrajině to moc vidět není. Tam jenou týmové zásoby. Šetřej. Šetřej si, ale ne na Ukrajinu. Na nás. Myslíte si, že nemůžou na nás? Ale můžou. Jediný, co to chce, počkat si, až budeme na nejnižším možným stupni rezerv, zásob munice a techniky. Protože my stále málo vyrábíme, my oproti Rusku to vyrábíme daleko míň.
Jo, ještě se nikdo ani neschod pořádně, kolik se to má vyrobit, vole. Což je všechno v režii soukromých firm, který sice jedou, ale stát nic neřídí. Jo, oni jenom vyrábí dál, snaží se vyrábět víc, ale prostě to nejde. Proč to nejde? Protože stát nic neřeší, stát nic neřeší. Státy nevědí, co mají dělat. Protože oni by museli asi najít minimálně na část trošku válečné ekonomiky. A to si nechce, protože to, lidem by se to nelíbilo. Ztratili by hlasy. A zase jsme u toho, že politici se nechtějí znelíbit lidem. A nechtějí jim říct pravdu. Bojí se jim to říct. Ve Švédsku a v Norsku už připravili lidi na válku. A pak jsou tady hlasy, že to bude za 6 let, za 8 let. Jo? V Dánsku 8 let, v Německu 6-8 let. Hovno, ty vole. I ten rok, dva, ty vole, jsou vole, až, ty vole. Rusko tak dlouho čeká nebude, až se zpamatujeme a začneme víc vyrábět, než dodáváme Ukrajině. Což jednou se na tom shodnou, akorát vole, zase se na tom Unie jak se sekla. Zase se na něčem sekla a zase to nejde, nejde se shodnout. Teď nejistota z Ameriky, že jo, všechno, vole, každý stát má vole, svoje hovna. Jo, ale tak prostě základ. Volby v Americe, ještě pořádně nahlodat zdejší veřejnost, a počkat si na správnou chvíli, až budeme mít opravdu nejmíň. Jo, a jakmile budeme mít opravdu nejmíň, a pak se dohodneme a začneme opravdu tu výrobu navyšovat, opravdu se ta výroba začne rozjíždět, ne že se to prvě odhlasuje, ale začne se rozjíždět. Tak pak to přijde. Ale do té doby má Rusko ještě čas. Ještě má spoustu států v Africe, kde může rozjet nějaký konflikty. Na Blízkém východě se něco najde. A ta munice od Kima taky nebyla zadarmo. Protože Kim vrahne po válce. Kim vrahne po válce s Jižní Koreou a Severní Korea je dlouhodobě v prdeli. Teď ty obchody s Ruskem mají za následek to, že Rusko Severní Koreji dodá to, co Severní Korea nemá. Různý čipy, technologie, aby si doladila ty svoje zbraně a mohla zaútočit na Jižní Koreu. Jižní Korea sama dodává Ukrajině. A v případě války na Korejském poloostrově by Amerika úplně přestala dodávat Ukrajině, jako kdyby ještě Trump byl zvolený prezidentem. Přestala by dodávat Ukrajině a začala by dodávat Jižní Koreji. Jo, což vlastně vůbec nevíme, co ten Trump udělá. A věřte mi, že Rusko Kimovi našeptává, co má dělat, kdy to má udělat. Jo, a určitě mu to odsouhlasit. Protože Rusko potřebuje konflikty. Po celém světě potřebuje spoustu konfliktů. Takže pokud Kim si rozpoutá u sebe konflikt, což by byly dvě docela zajímavé velké země, Kim bude určitě taky nabušený, i když byl pochybný kvality, že jo, ale myslím si, že Severní Korea vlastně ani nedává lidem pořádně jíst, hlavně zbraně, že jo. Ta vyrábí, ale jo, a že to dává Rusku. Ale vůbec nevíte, kolik toho tam je. Teď Wagnerovci se snažili teď udělat někde převrat v té Africe, že jo? Což to souvisí s tou Afrikou. Teď ten Jemen, Gaza, Irán, ten se teď začal trošku bát, protože Irán vlastně ani nechce konflikt. Irán chce vydělávat na konfliktech. Plus samozřejmě chce to své hašteření, jakože aby všichni byli spokojení, že jo? Ale prostě co je moc, to je moc, jo? Jako konflikt asi taky nechce. Jo, a teď mu dochází, co to je jako zapůjčit se s ďáblem, že jo, s Ruskem. A že je to vlastně trošku nebezpečný a že vlastně ani neví, co od těch lidí může čekat, ty podpory. A že pak nejde mu to vládat. Takže Rusko si počká na nejhodnější příležitost a až bude opravdu na minimech munice, tak zaútočí. Zaútočí na východ, na nějaký stát. To už jsem taky říkal v předchozím videu. V podstatě nevíme, kde zaútočí. Jo, myslíme si to. Kdyby mu to vyšlo na Ukrajině, tak typuju, že potom by to Rusko vzalo přes Slovensko do České republiky a až by bylo najednou u hranic s Německem. Protože Slovensko nemělo moc dobrou armádu, moc kvalitně vyzbrojenou, jo, a byla to taková nutná oproti Ukrajině, takže to by tam by pochodovali, ale jak mašina. Jo, pak by se sekli v České republice a Polsko by nám maximálně mohlo se střelovat přes hranice rakety, které by na nás posílali. Jo, ale myslím si, že by to netrvalo tak dlouho. To by bylo hned. Ale v tuhle chvíli nevíme. Jediné, co v tuhle chvíli víme, že nic nevíme. Ale určitě tahle válka bude atomová. Určitě pak atomové spadne.
a bude to tady u nás, na východě, u nás na východním bloku. Nejdřív výroba munice a zbraní, infrastruktura, atomovky na hlavní města a kapitulujte. A západe, ty se do toho nese, tohle stojí mezi náma a našima bývalýma satelitama. A západ nebude mít co? Amerika si o to distancuje a západ nebude mít munici. A kdyby si Amerika nedistancovala, tak prostě západ nic mít nebude. Bude mít tolik, že by v podstatě nepřežil, rozumíte? Protože kdyby Rusko opravdu vyslalo na západ atomovky, což by byla atomová válka, tak se stane jedině to, že západ vyšle taky atomovky, a až se vymění atomovky, to bude pozemní válka. A Rusko bude mít spoustu munice, spoustu zbraní a my budeme mít úplně hovno. Respektive ten západ za náma. Proto do toho nepůjde a Rusko vyhraje. A to bude konec války. Pokud si budeme bránit, tak to bude jatka. A ty čistky, co potom přijdou, to budou taky jatka. Čau.